Tak jo, tak jsme přistáli, teď bude malý tutoriál, jak vůbec ovládat tuto hru. Pokecáme si s Kronosem, on nám vysvětlí nějaký taktický věci, plus a dál a dál. Nebudu to, ahoj, jak se máš, tohleto, jo, právě jsem se naloudoval. Dejme tomu, já to nebudu rozebírat, protože anglicky skoro vůbec neumím, dá se říct prd. Jo, jasně. Museli jsme přistát, jestli to chápu, ten průběh toho příběhu, který se začne teď vyvíjet, tak musíme natěžit suroviny, aby jsme mohli po čase prostě odsaď vypadnout. Nebo najít nějaký lidi, co tady, jestli vůbec nějaký přežili. Jo. Tak nějak by to mělo být v tomhle příběhu. V této hře celkově. Navigační modul. Zlodě, řidič, autopilot. Skvělý. OK. Tak, už se vykecej. Já to trošku sem tam urychlím, aby jsme se vůbec někam dostali. Takže, když dáte nahoru, tak poletíte, vznesete se jetpackem. Samozřejmě, že je dobré. Čau, robote, jak se máš? První kamarád je váš robot. Časem potkáte třeba nějaké jiné entity, chytré i hloupé, naštvané. Líbí se mi malý robot? Nevím. Můžem s ním i pokecat. Tady teda jsem kliknul na muzeum. Jo, zase jsem na něj kliknul. Omlouvám se. Zde máte muzeum. Po dohrání se vám tam ukáže klíč. Otevře vám další možnosti prodloužit si hru. Tak, tady máme, co to je? Smelter, že jo? Tady zde přinesete. Teď tam zrovna nic není. Takhle jak ťukám, jak jste mohli vidět u toho. Z toho pak vypadnou ingoty. Tady vypadnou diamanty. Vlastně ty gemy. Pak tady máme, že si můžeme vycraftit na začátku třeba ironovej pickaxe. Krumpáč. Tady máme, když najdeme tohle, na to musíme mít 8 železa, bronzu a nějaký ametist nebo něco takového. Pak máme vybavení lepší, že můžeme mít o 20% více armoru, lepší útok, nebo vydržíme lepší útok a tak dále a tak dále. Zde jsou zbraně, jo. Pak krumpáče. Ještě abych nezapomněl, toto teď zavřu, teď dáme inventář. Ono se to zapauzne, abyste si nemysleli. A tady máme všechno, co budete mít v inventáři zde nalevo. Jo, pak máme krumpáč, obyčejnou nějakou devítku, 45 nebo něco. A teď se vrhneme na to. On samozřejmě bude kecat, teď mě bude vysvětlovat, že můžu jít do portálu, nebo možná už se vykecal. Tady doplňujeme palivo, pokud nám dojde, takhle zde odsaď vypadne, přejdu přes to. Můžu to samozřejmě i na to kliknout a ono se mi to dá do inventáře. Tím pádem jsem já doplnil si palivo. Zde si můžeme doplnit náboje, což můžu udělat také. Tady, jestli se nepletu, jo, tady si můžeme zahrát nějakou tu hru z 8-bitovky. Někteří z vás pamětníci si to pamatujou. Samozřejmě, že se to dá ovládat zde, takhle třeba střílíte napravo, jestli vidíte ten pohyb. A já si dám Berserkoid, protože to ostatní mě nejde. Tady aspoň možná chvíli vydržím. Tohle určitě znáte, on se sám zabil. No a teď musím rychle vystřelit, což se mi nepodařilo. Jo, nejlepší skóre tady mám. A musím uhnout, tak. Nesmíte narazit ani do stěny, jo? Dobrý, nebudem to zdržovat, jdeme už vlastně do ty brány. Já si tam zaletím, nechci moc lítat. Bohužel touchpad, ten se tady bude ukazovat. Musíme najít nějaký iron, metal, bronz a tak. Jo, takže tady máme hned, jo, teď nám vysvětluje, že můžeme vlastně vykopat určité bloky.
s nějakým určitým krumpáčem a některé bloky na to musíme mít specializovaný krumpáč. A pak, když se tam nemůžeme dostat, tak můžeme střílet do těch bloků a oni popraskají a spadne třeba z nich materiál. Tím pádem si můžete takhle vypomoci vlastně v tom, že pokud se nemůžete dostat do větší vejšky a postavit se tam, protože byste spálili všechno palivo v jetpacku, tak se to hodí, tak si tam vystřílíte dvě, tři kostičky a můžete vesele kopat. Jo. To by bylo zatím vše, takhle prostě do toho začnu střílet, jo, můžete vidět. Hra je sama o sobě trošku tmavá, ale to je tako schválně dělaný a teď jdeme kopat. Můžete si i kleknout, když chcete kopat pod sebe. Pak máte určitý omeze, máte určitě, určitou kapacitu inventáře toho jakoby báglu nebo co to má na sobě, do čeho to ukládá ty kousky. Jo, teď bych měl pokecat s ním, tak musí chvíli vydržet. On je strašně ukecanej. Dole můžete uprostřed vidět, kde se nacházím, nalevo, úplně dole uprostřed, pak je kolik mám vlastně nábojů. A jak jsem zdravej. Je, tady je ta příšera. Tu když zabiju. No. Tak, okej. Teď dostanu z ní loot. Ten si seberem. A tady máme nějaké orby nebo něco takového. Samozřejmě, že nevlastním nic. Overpit, no. Můžu si tam vlastně jakoby něco vybrat. Některá stvoření, jakoby zvířata, jsou tady přátelský, takže se nemusíte bát. Don't worry, miner. OK, no, tak dobře, don't worry. Zabil si příšeru. Jo, a taky nás varuje, že nemáme dělat moc velký povyk a vlastně ruch, že některé ty potvory jaksi poletují a občas se jakoby namnožej. Nebo jich může přiletět více. No, teď o tom vlastně říká tak nějak. Běž napravo. Tak půjdeme napravo. Jo, tyhle jsou. Tenhle ten například ten. Jo? Ten není zrovna přátelský. Tak, dostali jsme ho. Vůbec jsem ho tady nečekal, zároveň, co jsem chtěl říci, tak mapa se generuje náhodně se generujou i vlastně suroviny, metal a takový ty věci. Že to není stále, že kdybyste třeba, já nevím, vlezli do tohohle portálu, začali to hrát znova, tak třeba tady teď jak se postavím, bude metal, iron a můžou být vedle sebe. A když sem přijdu znova, což jste pochopili určitě, tak si kliknem, tak tady nebude třeba nic, jenom blbá hlína, anebo ruda. Až si budu moct vyrobit lepší krompáč, což bude možná ještě v této epizodě, v tomto díle, tak samozřejmě vykopu další věci. Mám tři opály, to moc není. A jak můžete vidět zleva nahoře. O, jasně. No, teď mě vysvětluje, že můžu lítat. Jo, tak nějak nahoru. Jo, nahoru se dá nějak vyskočit, ale to jsem nepochopil přesně jak. A to nevadí. Tím myslí nejspíš, že mám já použít ten jetpack a naučit se s ním zacházet. Jo, jasně. Dobře. Jsi skvělej kopáč. OK. Samozřejmě, když to zamítnete, když zavěsíte, tak si to můžete potom přečíst, to jsem vám zapomněl říci. Tak to ještě chvíli zapauznu, protože tady máte, kde pak ono to bylo. Žurnál, tady zde. Tady máte všechny ty zprávy. Jo. První, druhý a volání a tak dál. Takže zpět, OK. A jedeme pokračovat.
Víš ven, tam mám dřevo hrádky svýho. Jdi do píči! Co? Fakt pěkně. Tak jo, pardon za sprosté slovo, ale nedá se nic dělat. Tak máme batoh plný, musíme se vrátit do portálu a já vám ukážu, jak se vůbec kraftí. Teda, no tak poleď. Tak, teď si tady stoupnu. Ono to zaštěká a já můžu vlastně pokračovat. Teď se postavím zde, abych dostal ty gemy. Jeden. Tak. A je hodím do smelteru. Ze smelteru vypadne železo. A to je, počkat, ještě někde něco. Jo. A teď se vrhneme teda na to vykraftění, jestli mám dostatek materiálu, takže se podívám. Ale ještě kousek vedle. Takže železnej a na tohle mě chybí bronz. OK, sjedeme ještě do portálu, tady si doplním palivo. Seberu ho, nechci teď poslouchat, no tak dobrá. Jo, jasně, jo. OK. Tak. Vždycky, aby to fungovalo, tak u toho musíte být nějak poblíž. Ono se to aktivuje jakoby pohybem. Takže musíme najít jeden ingot bronzu, nebo jednu část, dvě, tři části, nějaké železo. Co tady je? Tady bude asi železo. Tak už kopej. A jedu jako drak. Tak šup. Máme dva kusy bronzu, OK. Takže další si vykopeme zde. Je. A teď vám ukážu, když já nemůžu sjít na pravou stranu, vlastně já už jsem vám to ukazoval, tak si takhle sice vyplácám náboje, ale dostanu se tam. Samozřejmě, že bych mohl, ale můžu se dostat i tím způsobem. Jo, těžký materiály, vlastně tvrdý materiály nejdou vystřílet, tomu na to musíte mít portal gunu. Ne, já si dělám teď srandu. Tady hlína, to nezbíráme. Třeba najít ještě jeden ingot bronzu. No, samozřejmě, že nic. Tak to zkusíme takhle, přebito. Ještě jeden. Paliva mám docela dost, takže se o nic se nejedná. Tohle to samozřejmě teď můžu vykopat, super. Ametys máme z jednoho. Jeden a tři, OK. To je taková pomůcka k tomu. Abyste mohli mít více něčeho. A je tam ještě železo. To se mi teda, tak to dělám takhle, jinak vyplácám všechno. Dobrý. Hold z toho se nestřílí, ale to nevadí. Teď si říkáte, proč kopu tam, když můžu kopat na opačnou stranu. Já si to udělám takhle prostě. Nechci s tebou mluvit. Jo, aha, šlo mě palivo. Teda střelivo. Palivo. OK, no. Takže ještě. A jak vám dojde palivo, jste prostě úplně v háji. Tak, jo, taky, jak můžete, zde můžete vidět také další
den a noc. Jenže bohužel tady se nespí. Tak. Musím udělat ve smelteru, nebo co to tady, teď si nespomenu. Takže teď dostanu gem, že jo? Jak můžete vidět zde. No, a pojďte. Jedna cihlička. OK. A jdeme kraftit. Bronzovej. To je největší a nejlepší, který tady může být. Jo. Jedině bude popisovat, že bronzový pickaxe je vlastně, že vezme jeden iron. Jo, že toho zvládne víc. Fenonos, OK. Ukecáme si s robotem, až ke mně dojede. On mi řekne nějaké informace. Hihi. Čau. Ty jsi malej kluk. Ha. Asi tak to je. Down here. Pan Kronos. Blablabla. Dobrý. Mi dal nějaké instrukce ohledně materiálu, takže mu to vysvětluje, jak to zhruba funguje a tak. Jsem červený. Bot. OK. No, teď už bych měl mít... Šup, dělej. Jo. Tady mám ten železný a on se mám automaticky hodí ten lepší. Já to uložím. Tak. Uloženo, OK. Ještě se podíváme potom dole. A pak se s váma rozloučím. A příště se podíváme, já budu kopat za kamerou trošku, aby jsme měli jenom malinko. Co to tam? A? Já jsem si nevzal ammo. Kámo! Protekce. Já jsem si nedoplnil střelivo. To je střevo. Příště si zkusíme vyrobit zbraň. Ano, víte co? Uděláme to před kamerou, protože to má být minisérie. Minimálně, když bude shlédnutí. Takže já se s váma rozloučím tady z dolu, horu, nahoru, dolů. Čau, bavil vás Maser a za to zprosté slovo. To se občas stane.